Stojíme v pražských Nuslích, což je část metropole, která je úzce spjatá s dětským hercem Tomášem Holým. A máme tady spisovatele a jeho velkého kamaráda Ottu Karse. Otto, řeknete nám něco o tajtom místě, protože stojíme přímo před domem, kde Tomáš vyrůstal. Dobrý den, je to tak, Tomáš vyrůstal tady v Petrarska 3, já jsem ho tady znal jako od nepaměti, ale pak jsem zjistil, když jsem psal tu knížku, že tady bydlel od 2 let. Bydlel tady se svojí maminkou, která tady bydla, takže tady bydlel většinu svého mladého života, až do té tragické smrti. A jeho maminka tady potom bydlela dál až do roku 2013, kdy tady zemřela. A odkud se sem rodina přestěhovala? No tak Maruška jako maminka bydlela v Jungmanově ulici s babičkou a s dědou Tomášovýma, teda že se svýma rodičema, a když si s Václavem vzali, tak tam chvíli bydleli, ale protože ten byt byl průchozí, tak i když měli hezký vztahy, tak přece jenom asi to bylo příjemnější a přestěhovali se sem, kde bydlela Václavova babička, Tomášova prababička. Můžeme se tady trošku projít, že byste nám ukázal místa, ze kterých máte s Tomášem zážitky? Tak určitě. Asi nejzajímavější bylo začít tady u baráku, protože vždycky, když jsem přicházel, tak bylo hrozně hezký, když jsem vešel, tak když člověk prošel akorát tohle, tak viděl, jestli svítí okno, tady to první nalevo v tom druhém patře a napravo v tom druhém patře, a v tu chvíli jsem věděl, že je Tomáš doma, tudíž, že bude akce, že? Tak byla doba, kdy nebyly mobily, jsme teda oba měli pevnou linku, ale ne, člověk vždycky nevyrážel jako z domova, takže to bylo takový jako prošel, svítí se, je doma, super. Jak často jste tady Tomáše navštěvoval? No tak my jsme se jakoby nenavštěvovali, to se tak nedá říct, my jsme od těch 14 spolu kámošili, takže a nebyl jsem sám, byla taková celá parta, když jsme se viděli v tom věku dospívání, tak moc jak to jenom jde. Možná někdy 7x týdně, někdy 5x. My jsme oba bydleli v Nuslích, takže tam byla ještě ta blízkost, kromě školy, která byla 200 metrů tady odsaď, taková, jako, že vlastně nebylo to složitý se vidět. Pokud se nepletu, tak když popojdeme pár kroků, tak dojdeme k domu, kde bydlela Lucie Bílá, Tomášova přítelkyně, tak můžeme se tam přesunout? Tak můžeme. Tohle bývala hospoda? Tohle byla hospoda pod Terepkou, v ulici pod Terepkou, a to byla taková ten typ tý malý dělnický hospody, opravdu malý, takový jakoby klubový. Neznám tu historii, jestli tady byla už od Rakouska nebo od 30. maximálně od 50. let. Velice malá, tady měli pivo samozřejmě, nějaký cigarety, že jo, startky a tak, a pak tady měli sekanou s bramborým salátem, což byla na tuto hospodě výjimka, a pak měli junior s cibulí a s octem. A co si dával Tomáš tady nejčastěji? No on sem zas tak často nechodil, on byl víc, jsme chodili k němu, ale občas taky samozřejmě zašel do hospody, a já jsem se tady seznámil vlastně s Lucí Bílou, a to bylo tak, že Tomáš si tady někde všim. A my jsme tenkrát měli trochu legraci z té její tvorby, protože to byly ty tenisky, horší než kluk, ale ona byla strašně výrazná ženská, jo? Měla takový jako sexy outfity, a v té komunistické době takhle se ženy neoblíkaly ani nemohly, takže vypadala hodně ostře. Tomáš mi to někdy říkal a já jsem ji tady potkal. A tady všichni balili, tady chlapi od 15 až do těch jako 50 všichni, tak já jsem nasadil takovou taktiku, že jsem jí stíral trošku a ona byla vtipná, ale takhle bokem jsem se dělal, ona mi řekla. Takže nejdřív jste jí chtěl vy a až potom Tomáš. Já jsem jí nechtěl, já jsem byl šťastně ženatej, nebo nešťastně, nevím, ale ženatej, takhle mladně, nesmyslně, ale vlastně jsem se s ní dal do řeči. Ona mi řekla, že jako jsem určitě chytrej, ale že určitě mám hezký obličej, že k ní musím sejít zády. Tak jsem se s ní začal povídat, že mě jako tak vtipně utřela, byla hodně vtipná, a tak jsme kecali a já jsem jí hrozně začal říkat PR Tomáši, že je teď volnej a že se mu líbí a že mu musí zavolat, a na krabičku od Peter, na takový papírek jsem jí napsal číslo na Tomáše. No a druhý den jsem přišel k Tomášovi a on se tak jako hrozně jako stál před zrcadlem, jo, česal si vlasy a měl deodorant jako ze západu, ten tuhej, protože to tady nebylo samozřejmě za komunistů, a jako, no, říkal mi, že nevíš, s kým jdu jako na rande. Jsem říkal, asi s Bílou, ne? A on říkal, aha, takže takový jako hezký příběh to byl, no. A
Tady pak jsem nebyl přímo u toho rande, když jsem byl zvědavý, ale samozřejmě jsem... Si tam... Tomáš vyprávěl, ne, potom? No, nechal jsem mu to volný působení, to nešlo a to i Lucka potvrzuje, že on přišel a on ji asi hodně chtěl v tu chvíli, takový to mezi nima hned jako splálo a tak mu říkala, ona říkala, že ho vždycky žrala a že teda jako vždycky chtěla mít jeho fotku, ale že žádnou nikdy nemá, takže ji ani nemůže podepsat. A Tomáš vzal občanský průkaz, což tehdy byla taková knížka plná listů, jo, a za který poškození se trestalo a platili se pokuty, ale i jako poškození se by mohlo brát jako trestný čin. Tomáš vzal tu občanku a vytrhl tu fotku a dal jí. A Lucka to má do dneška schovaný, to číslo ode mě je tu fotku. Já když jsem u ní byl, napsal jsem tu knížku a potvrdil jsem si nějaký fakta od ní, tak ona to tam skutečně má, což je takový jako milý, hodně si to pamatuje. No. A tady je teda ten vchod, kde bydlela Luce Bílá napravo. Ano, to je ve stejném domě a v té době, kdy jsme se s ní seznámili, tak Lucka bydlela tady. A úplně nahoře někde v podkroví. Já vím, že jsme se jako kamarádili, chodila s Tomášem, ale se rychle zkamarádila s celou tou naší partou, s Širokou, byla hrozně fajn holka. A bydlela tady v pátém patře. My jsme tam pak po nějaký době šli, to si pamatuju, jednou jsme tady večer popíjeli a pak jsme šli ještě k ní. Jako studenti a my jsme jí měli fakt rádi, ale zároveň jsme si dělali legraci z té její tvorby a ona tam pustila takový podkres jako z kazeťáku tenkrát takovýho zarušenýho. On už to byl takový trošku náznak té desky, kterou potom udělala po revoluci, jo? A byla tam taková jako hudba a ona do toho začala neuvěřitelným způsobem jako zpívat a my jsme úplně o ně měli, protože najednou bylo vidět, že ona má jako obrovský talent, jo. Ona zkoušela prorazit asi ne úplně šťastně těma prvníma věcma, ale vzpomíná na to tak jako s úsměvem, ale tohle to bylo něco úplně jiného, bylo to jako skvělý a tam jsme pochopili, že ona fakt umí jako hodně dobře zpívat. A to bylo skvělý, no, bylo prostě to, jinak to byla hrozně spontánní a milá holka. A třeba si pamatuju, když měla 500, což tehdy byly jako velký peníze, takže přišla za náma do hospody, koupila si teda Malbora, což málo kdo si z nás mohl dovolit, a tlačenku a pak zbytek utratila za nás a už pak neměla třeba prachy. Takže byla taková jako prostě spontánní, přímočará, fakt přátelská holka, jako opravdu skvělá. Jste říkal, že jste brali kamarády k ní, vzala ona někdy vás mezi svoje kamarády, třeba ze show businessu? Já myslím, že ona v té době to tak nebylo, ona nebyla zase taková hvězda, ona zkoušela prorazit tady přesto a myslím, že začínala hrát už s Rakajnem, ale z našeho pohledu to tak nebylo a my jsme, jakoby ten svět pro nás jako asi moc zajímavý jako vlastně nebyl a myslím hlavně, že na to nebyl čas, spíš se jako stýkala s náma, tady bylo několik takových pár lidí, kteří dohromady přes Nusle, přes právnickou fakultu, přes ekonomickou školu, přes bývalý Gimpl na Vítězný pláně, kam jsme s Tomášem chodili a přes gymnázium v Ohradní, který je v Michli, tak jsou byly takový propojený skupiny lidí, kteří spolu kamarádili a myslím, že to byla dostatečně široká skupina na to, na nějakou zábavu, no, takhle asi. Ne, že by nás nevzala, spíš si myslím, že tam, že tomu nebyl jako čas, no, příležitost. Jaký další silný zážitek, kromě těch, co jste vyjmenoval, si s Lucí a Tomášem vybavíte? Tak my jsme to nebrali jako silný zážitky, dneska s odstupem to člověk tak bere, bylo to prostě normální, tak jsme dohodili kamarádovi nějakou holku, v té době ta Lucie byla strašně sympatická, pak už jsme jí hrozně přáli, aby nějak si jí to povedlo. Ona já rozumím, já právě myslím s odstupem té doby, co si no, prostě vybavíte. To bylo spíš tak, že bylo skvělý, že se nějak potkali, i když to teda Tomáš tak blbě umřel, že to určitě bylo zajímavý setkání pro oba. Spíš to bylo takový, jako člověk to bral normálně prostě, no, tak dneska s odstupem na to dobře vzpomíná, ale to pro nás to nebyla jako Lucie Bílá, nějaká slavná Lucie Bílá, pro nás to byla bezvadná holka, která prostě chodí s naším kámošem, to bylo celý.